Zdar, mé jméno je Lander a já vás vítám u pokračování ze hry Drone Stack Man. Tohle možná už bude poslední díl jedničky, takže rozhodně sem dejte like a odběr. A jo, já to nebudu kecávat a jdeme na to. Tak, jak vidím, tak jsme asi už... Tak počkej, co máme tu? A tady je Snej! Jo. Ok, fakt děkuju. Jak já to mám jako dostat? Jako je tu hodně sudo, to se musí nechat. A, dynamit. Dynamit. Já chci podpálit dynamit. Zapálíš ten dynamit? No konečně. Takže. Co tu vlastně máme? Počkej. Asi vím, co bude tu. Tady určitě. Něco musí být. Hele, jo, je tu něco. Tak. Počkej. Jo, počkej, rychle, rychle, nahoru, nahoru. Tak ještě to ty, rychle. Tak počkej. Já tam nechci dát déšť. No dobrý vajíčko. To jsem very, to je very, very, very nice. Co máme tu? Ne, počkej, já půjdu trošičku dále. Tady, tady, tady. A, vajíčko. Takže počkej, napřed si asi odemknu. Nemusíš tam furt dávat déšť, hej, proč tam dáváš déšť? Mě z něho jebne. Mě vážně s tečkom z něho vážně klatne, vážně. Ještě abys toho nesprovoznil. Dělej, jeď, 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 jeď. Dobrý. Dobrý, pojď, perte se, dělejte, perte se. Dělej modrý! Hej, ten modrý je retard, no dobrý. Tady něco je, hele. Kytky. Tak počkej, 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 jdem. Tak rychle, namáruj asi klíč. Aha, žeby? Žeby, kámo? To ne, to jsem nemohl dát na první pokus. Oh. Rychle namaluj sekerku do mojí ruky, dobře. Dobře, na. Oh, dobře, von. No, moje duška temnoty je zničena. S ní nemůžu vládnout světu. A běž preč. Ježíš, to ne. To je pěkný obrázek náhodou. To je velice nádherný obrázek. Další obrázek. Sice nevím, co tady dělám já, ani on, ale... No, to je jedno. A ty jsi normální knížka. The end. Tohle video je nějak až moc krátký, hele. Víte, co ještě udělám? Jak jste neviděli mi... Jo, dvojku. Co to je? Ne, to si zahrajem potom. Pokud jste neviděli minulej díl, kde jsem se pokoušel udělat tuhle dýni, tak se podívejte. Tu si dáme třeba na konci, no to ještě nekončí tento díl, ten si třeba dáme až na konci, na poslední díl, nebo toto se mi fakt dělat nechce. Teďko, co je, toto nechce, ne, intro dělat fakt nechci znovu, co je tohle? No to jsou puclíky, a co mi jako mají dělat?
Nevím. Tohle je co? One day was climbing when I saw wolf from the sky. Jo, takhle. Já jsem to nepochopil. A co je tohle vůbec? Vánoční něco. Penguin Presents Break. Rescue the penguins. Help, help, help. Dobře. Co to je? Jo, aby jsme smrazili objekt. Tak teď si budeme potřebovat klíč na tohle. Dobře, jdem. Čau, tučňáci. Co máme tu? Jaký tunel? Ježíš, počkej. Namalím sekerku. Maria. No tak tebe nemůžu posekat, škoda. Tohle můžu posekat? A můžu, hele. Hej. Jo, počkej, já vás frýznu. Tohle se nedělá. Já vás frýznu! Co máme tu dál? Sněhulák, je zničím. Je, počkej. Co to vlastně asi může být, hele? A, naskladanou. Kam mám jít? To je otázka. Nevím, já třeba zkusím vyzkoušet ten klíč. Hele, čau. Čau. Hele, počkej, možná vím, co když zničím všechny sněhuláky. Co když třeba něco je za těma sněhulákama? A je fakt to něco je. Takže jdem. A co to jako udělalo? Dělej ranoj. No, to nic nedělá. Tak třeba ještě jednou. Tak třeba těch sněhuláků zničím víc, no. Tak když do toho prostě mrsknu, ne? A co když to frýznu? Tak když něco, když to frýznu. No to ty stromečky jako. Ne, má to ještě asi odemknu jednou.
Protože to bude tady. Jo, tady je to. Tady už něco je. Tady druhý, tady další. A jo, tady už nic není. Tak počkej, já to nějak poseču. Myslím, že se nějak musí dostat. Jo, počkej, já mám totiž klíč, tak proto mi to nejde. Jo, já jsem měl totiž klíč, už to chápu. Tak, druhou. Počkej, ještě posekej ty stromy rychle. Ou. Oh. Já nevím, jestli ho chci rozbíjet. Jo, dobrý, hele, dobrý, nic mi asi neudělá. Dobrý, může mít. Tak pojď jdem. No, to už je lepší. Co vole, dobře ty. Tak, máme jednoho. Máme druhý dalšího. A máme třetího. No to jako, co mám ještě dělat? Jo, dal jsem to. Co máme tady? Loading, otázník. To si necháme na příště. Takže pokud se vám tento díl líbil, prosím dejte like, popřípadě odběr. A u dalších dílů zatím zdar!